Tak co, kluci, jedete? Pojedete na mašince? Radši si sedni. Pojď, ahoj. Nazdar. No. A s kým, kdo to máš vedle sebe? Sárinku. Sári, ahoj. Dani, Dani. Pati, Pati. Otečte. Ahoj. Jedem. Výborně, natoč Adélku, jsou na těch plecích. Dokončím záběr. No to není teda, to jsou dvě děcka. Rucko! Teď mi si nedovolí. Já už jsem to chtěla. Jo? Abys tam tak čapila, to nevím. Rucko! Ještě je hotová, Kubo! Tomášku, Tomenej ho tam, točí se to! To by nebylo pán! To bylo řeči, Kubo! Tak Kubo, co nám k tomu řekneš? Co nám k tomu řekneš, Kubo? To je ostuda dne. Nech to, jo?
To bylo řeči, co, Kubo? Miro! Miro! Ty! To je špatná kles, já brzdila. Ty, Miro! Já brzdila. Tak dneska to máme aj se striptizem! Ale byl statečný!